Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem si tady pro vás připravil celkem zajímavé video. Už se dneska podíváme na staré fotky z dětství, nebo dá se říct, že já jsem ještě pořád dítě, ale podíváme se na staré fotky, když jsem byl ještě malý úplně. A dohromady jich tady mám sedm fotek. A všechno jsou ze školy, takže se na ně dneska podíváme. Pokud by se vám tady video líbilo, tak určitě nezapomeňte hodit like a odběr a jdeme na to. Přemýšlím, čím bych začal, ale asi to asi začneme postupně. Takže já se tady vezmu první třídu a ježišmarja, ne. Kamo, ne, já jsem na... Ty vole, kamo. Já tam vypadám takovej, já jsem se nezměnil, myslím, no jako s těma brýlema, ty zuby, foj, Jára, kámo, hej, Jára je pořád stejný, podle mě, Jára je pořád stejný, Matěj se změnil hodně, Sima, s tou se moc nebavím, ani se si nějak moc nestýkám, takže to nevím, jak se změnila, kámo, ale, jako to tričko, co jsem tam měl, jdeme na druhou třídu, která myslím, že tady by měla někde být, protože tady není. Jo, počkej, já jsem vám to vlastně zapomněl říct. Já nevím proč, ve druhé třídě jsme se nefotili, takže druhou třídu nemám. Mám třetí, čtvrtou a pátou a šestou třídu, takže druhou třídu nemám, omlouvám se, takže jdeme na třetí. A ježišmarja, fuj! Ty vole, fuj! Ježišmarja, tam ty moje špeky, to je hnus. Ježišmarja, ty vole, ale Vicky, ta se vůbec nezměnila. To je pořád stejná, fakt přísahám, že je pořád stejná. Potom Ceci, ale já Hrušín, ten s těma brejlema, no, ale taky pořád stejný, je Radek. Ten Radek se taky vůbec nezměnil na to, že to je druhá třída tohle, ne blbost, pardon, třetí, na to, že to je třetí, tak se vůbec nezměnil, já jsem se celkem změnil, mi připadá. Já už mám takový obtloustej obličej, vole, bosa. Tak, já už nemám takový obtloustej obličej. A to tričko ani to tam mám už taky nenosím, takže OK. Jdeme na čtvrtou třídu a tam už vypadám celkem lépe. Jára pořád stejný. Když se rovnáte tu první třídu a tady tu čtvrtou, tak vypadá Jára furt stejně. Jo, Honza taky se vůbec nezměnil a Seba taky. Tady to je prostě na to, že to je čtvrtá. Tu už jsou dva roky. A já jsem se taky celkem tam změnil. Jen se podívejte na mě tam prostě. Já jsem se tam změnil. Jára vůbec, Jára je pořád stejný. Když teďka má ten nový účast, takže to jsem neviděl, ale Jára taky pořád stejný. Honza vůbec se nezměnil, Seba taky, já trošku, OK. Teďka myslím, že na pátou třídu, tam mám jednu fotku, jednu speciální fotku, mám tady jednu fotku a tam jsem se fotil s Vaškem a s Matějem Kuskem. A kámo, na to, že to je pátá třída. Vašek se celkem změnil, já jsem se taky změnil a Matěj myslím, že se nějak moc nezměnil. Matěj je, dá se říct, pořád stejný. Hele, ale jako, co mám říkat? To bylo před dvěma roky. No, tady to je pátá třída prostě. To jako se jen tak nikdo nezmění za tu dobu, ale kámo, moje špeky tam, to je hnusný. Okay, teďka jdeme na šestou třídu, což jsou poslední fotky dneska. A tady mám dvě fotky a za jednu se sakra stydím a za druhou mám celkem rád, protože tady už jsem takový normální. Tady už jsem hubenej, už mám prostě jako vlasy, takový vysoký jsem, takže jsem tady společně s Kubou, s Lukášem a Davidem. Kámo, hej, Kuba se celkem změnil za tu dobu, na to, že to je šestá třída, tak Kuba se celkem změnil jako. Lukáš pořád stejný, David, já bych tady měl mít fotku Davida ještě někde. David se celkem změnil, to jakože jo? Kámo. Já, všichni na ty fotce jsme se skoro změnili, krom toho Lukáše, ale ten je pořád stejný. Máme tady, ještě tady tu fotku. A potom jsem se tady fotil sám, což se úplně stydím, protože já jsem normálně, já vám řeknu storku, jo? Tady vidíte to, jak je to odstřihlý. Já jsem tam odstřihl ten spodek, jelikož jsem tam byla jedna hnusná věc, protože dívejte, jak mám tady tu ruku, tak já jsem tam měl úplně takhle skřivený prsteníček, nebo teďka nevím, co to bylo za prst, ale za mě tam jako vypadám úplně ne špatně, takže
celkem jsme si podobní. OK, a teďka tady máme poslední fotku a to je ze 6. třídy, myslím. Jo, z 6. třídy. A Ježíš Maria, tady se všichni změnili. Nebo většina. Takže vezme to od zdola, jo. Vy to vidíte teďka tady. Jára, ten se změnil hodně. Jára měl zlomenou ruku, tehdy teď už ji nemá. Hrušín, ten je pořád stejný za mě. Potom Kája. Ty vole. Já myslím, že taky pořád stejná. Anička, furt stejná. Kačka, taky stejná. Kuba, ten se změnil. Mikuláš, toho jsem teďka nějakou dobu neviděl, takže to už nevím, jak vypadá. Adam, ten se taky nějak nezměnil. Já, tam už máte, hej, ale jako... Víte, proč si tam tak směju? Protože já jsem se bál ty učitelky vedle mě a úplně... Ty vole... Vicky, taky úplně stejná. Vašek, ten se celkem změnil, to jo. Lenka, tu jsem nějakou dobu neviděl, takže to nevím. Jak se jmenuje ta... A jo, Adela, ta se... S tou nejsem ve třídě, takže ani nevím, jak se změnila. Potom Martin... To jsem rok, dva neviděl už, teďka nějak nevím. Radek, ten mi přijde na té fotce úplně stejný, jako je teďka. Kačka je furt stejná, myslím. Honza, ty vole, Honza je furt stejný na každý fotce. Já si tady mám jenom dvě fotky, tuhle a ještě tuhle, tady mám. Takže kámo, Honza furt stejný. Lukáš taky furt stejný a David taky. OK, tak to byly všechny fotky, které jsem tady měl. Ještě myslím, že mám někde v šuplíku nějaký další fotky, ale ty teďka se mi nějak hledat nechcete, myslím, že bych ani nenašel. Takže já doufám, že se vám tady video líbilo, pokud ano, tak by byl moc rád, kdybyste šli a dali odběr a můžete se rovnou tady podívat na ostatní videa a snad se uvidíme u nějakého dalšího. Mějte se krásně a čau.